A je to vonku. Sympatický český herec Jiří Mádl je na Slovenky. Niečudo, páčime sa mu a frajerku si hľadá práve z našich končín. Jiří Mádl sa objavil v našej televízii a už o pár dní ho uvidíte vo Vianočnom inkognite. A tak som ho vyspovedala, aký má vzťah k nám Slovákom. A to som ešte netušila, čo sa dozviem. Ja mám veľmi pozitívny vzťah ke Slovensku, ke Slovákom a ke Slovenkám samozrejme. Ale ja tady docela často pracuju. Pár vecí som tady natočil a čas mám pocit, že mě tady mají radši než v Česku. Takže já jsem vždycky jdu rád. Sympatický herec se absolutně stotožnil so zkušeností svého nejmenovaného kolegu. Nejlíp to vyjádřil můj kolega herec, který jednou tady vystoupil na hlavní stanici. Podotýkám, že byla tma, když šel. Stačilo mu 6 minut kráčet tu Bratislavou a říkal tu větu, říkal, tady na Slovensku, když někdo nemá hezkou holku, tak je podle mě úplný debil. Že to není možný. Byl jako fascinovaný tím davem hezkých žen tady. Tak to je určitě důvod, proč se vyzvím i já, ale jinak já to mám spoustu přátel. A tak jsem vyzvedala. Nedá se mi neopýtať vás, vy jste taky šarmantný muž. Imponuje vám, keď vám ženy například píšu a cez Instagram vás pozývají někam na kávu, že stává se vám to často? Napíšete mi? Ne, dobře. jo, stává se mi to, ale já nemám Instagram. Já jsem úplně vyřazený ze společnosti bez Instagramu, nemám žádný kamarády v podstatě a bylo mi to několikrát řečeno, že kdybych měl Instagram, měl bych dneska život jednodušší, ale já ho pořád nemám. Teraz, milé dámy, počúvajte. Takáto príležitosť sa nevidí často. Ja musím ísť Slovenku, ja to viem už dávno. A toto sexy herec povedal úprimne zo srdca. Martina Štefánková,